Čau, spousta z vás má různý sportovní fanouškovský stránky. Pojďme si udělat rozbor grafiky velkého sportovního týmu, abyste se inspirovali a třeba tu vaši grafiku dělali líp. Začínáme Viktorkou Plzeň a její zápasovou grafikou. Tak jdeme na to. Na pozadí je jednoduchá textura. Viktorka má samozřejmě nějakou vlastní svoji, já jsem vybral random z internetu, ale pro ilustraci to stačí. Startujeme. Prvním gradientem je to vlastně přechod z jedné barvy do druhé, z tmavě červený do tmavě modrý. Přidáváme trošku kouře, který skoro není vidět, ale trochu nám to zpestří. Další gradient, který nám definuje středový rámeček, je to stlumený přechod z bílý do ztracena. Jako dál tady máme zesvětlený, orámovaný text konec zápasu, který nám dotvoří to pozadí. Teď už začneme přidávat jednotlivý prvky grafiky. Začínáme logem Fortuna ligy, přidáme hlavní obrázek, jednoduchý detail z kosených obdélníků a pak už jenom pozadí pro text, to jsou zase jednoduchý obdélníky a končíme logama obou týmů, co se střetli. Výsledkem zápasu a stav hry. Na závěr tam je ještě text FC Viktoria Plzeň. A to je všechno. Vidíte, je to hlavně o vrstvách, jednoduchý prvky, rozvrstvený na sobě vytvoří hezkou, jednoduchou grafiku. Mně se to moc líbí a dávám tomu 8 z 10. Jestli mám udělat další rozbor dalšího týmu, pište do komentářů, kdo by to měl být a jestli vás vůbec takovýhle obsah zajímá. Díky a příště zase čau.